Ahoj, já vás zdravím tady Pedro a vítám vás u 171. dílu našeho Let's Play ze hry Minecraft. A dneska se vrhneme na stavbu naší testovací dráhy pro koně. E, nejsem si úplně jistý, že ji dneska dokončíme. Nicméně vím už relativně přesně, jak chci, aby vypadala, jak chci, aby fungovalo. Mám to navržený v, v, vedle jakoby v testovacím světě, v Kreativu, tak jsem si to zkoušel postavit. Relativně se mi tam líbil jedna, jedna verze, kterou jsem si sám vymyslel, protože to na Minecraftu to, co mě baví, si to jakoby sám přicházet na řešení. A mělo by to být udělaný v podstatě tak, že jakoby budu mít start cíl, kde budu měřit klasicky rychlost pomocí redstoneu, uh, budu tam mít takový jakoby časovač, kde uvidím krásně, kolik, jak rychle ten kůň je rychlej, vlastně za jakou dobu ujede určitou, uběhne určitou vzdálenost. A bude tam i taková blbůstka, že hned jak když to vyběhnu, uh, tak mi to tam bude jakoby, podívám se na ten počet a vlastně doběhnu zpátky na start a mezi tím se mi to vynuluje krásně a já budu moc běžet znova a takhle to budu moc furt to což znamená, že relativně nemusím moc se sedat z konňů nebo nemusím jakoby moc nic nikde mačkat, všechno se mi bude dít i, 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 i jakoby zapnutí stopek i vypnutí, i vynulování času se mi bude dít všechno na tom koni takže to bude jednoduchý a jinak se cestou na zpátek potom udělám takový jakoby skokánky, ale to já vám možná dneska ještě na konci ukážu, já teď uh, si potřebuju vzít nějaký věci, které se mi hodí na to. Já jsem přemýšlel, z čeho to jako udělat. Mně by se to docela líbilo z těch kvarců, ale říkám si, jestli to není jako moc bílý, no. Jestli to není jako moc bílý. Na druhou stranu, no nevím, jako rozhodně uděláme ze štěrku cestu. To rozhodně, jo, to se mi hodně líbí. Moment, já tady uklidím všechny ty věci. To stoprocentně jo. Tak, počkat, tady toho nem všechno uklidíme, ten štěrk si vezmu zpátky, to máme ještě z minula z výpravy, tohle to si vemu, nepotřebuju, tohle to by se mi mohlo hodit, štěrk si určitě vemu a vezmu si bílý dřevo a vezmu si, já si vezmu možná, nebo písek, nebo to uděláme pískem a štěrkem, uděláme to pískem a štěrkem, ať to je takový, to je takový trošku písčitý, ale ať to je i takový koňský, nebo bychom to mohli udělat tím speciálním. Mohli bychom to udělat tím tím letím dirtem. Hmm, já mám dilema, ne, uděláme to tím letím. <coughs> uděláme to klasicky tímhle. Doufám, že mi to nikdy nebude vadit, já jsem úplně nepočítal se a materiálama. Vezmu si tady nějaký redstone, který se mi určitě hodí. Vezmu si tady klidně všechny repeatry, vezmu si klidně tady polovinu uh, komparátorů. Vezmu si dropry. Tři, ty budu potřebovat na té flip flop nějaký, nějaký hopry se mi určitě taky hodí stoprocentně. Nějaký torčky se mi taky hoděj. Páčky nebudu potřebovat. Čudlíky bych nemusel potřebovat. Vezmu si tady ty tripwire hooky, kterých budu potřebovat minimálně šest, od čemž vím. A to je asi, vezmu si jednu čestku, jenom tak jako, aby jsme si to tam do ní plácli. Vezmu si rozhodně hodně fenců, ty určitě budeme potřebovat. <coughs> A já přemýšlím, jestli jsem na něco nezapomněl. Pro jistotu si vezmu jeden krafťák. A já si myslím, že mám tak nějak všechno. Jo, ještě si vezmu tady. Ještě si vezmu nějaký redstone lampy. Ale nevím, jestli je úplně použiju. Hmm, huh, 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 huh. Potom bych si mohl vzít... Možná bych si mohl vzít nějaký tady. Já ještě uklidím ty ty fence. Ty zatím dneska tolik nebudem. A vezmu si ještě tady právě ty bílý... Uh, ty bílí kvarc bloky. A vezmu si tady červený bloky. A z těch uděláme právě ty překážkový... Nebo na ty skoky, respektive ty skokánky, jakoby, uděláme z nich. Proč se mi to líbí, takový bílo-červený? Přijde mi to takový skokánčí. Uh, jinak, já jsem teď před začátkem tohohle dílu přemýšlel, kde to, kde to jinak, pokud by se vám zdálo, že trošku pochrchlávám, tak jsem tak trošku ještě nachcípaný a není to nic hroznýho, Pokud by mi to přišlo hodně, tak to nějak uh, vylepším a z toho vymažu to, takže by to nemělo být v nějaký hrozný míře, mělo by to být v únosný míře. Já jsem přemýšlel, kde to udělat. A já jsem normálně regulérně, teď mě napadlo, jestli to neudělat tady, jo. Že on to bude jako tak trošku okruh. Jenže já bych chtěl jakoby do prostředka toho kruhu udělat právě stáje. Já bych to chtěl udělat tak, že ten, že ten ovál jakoby bude okolo těch stájí. A proto si myslím, že to bude nejlepší udělat to tady. A proto si myslím, že bychom to tady ještě měli trošku zarovnat. Byť tohle to nemám rád a v posledních dílech proti tomu tak trošku bojuju. Tak dneska to trošku tady zarovnáme. Uděláme tady trošku rovnou plochu a nemusím říkat pořád tolik trošku. Tak dáme si sem nějaký bordel, co teďko nepotřebujeme. Což znamená tady to. Tohle všechno teďko nepotřebujeme. Ty brdo, to bude hustý lidi, na to se mega těším, protože jestli se mi to pojede udělat tak, jako to mám načrtnutý v kreativu, což by se mělo teda povést, tak si myslím, že se vám to bude líbit a že to bude fungovat úplně nádherně a prostě si tady budeme měřit koníky, jinak uh, co je další věc je to, že bychom je měli někdy množit, někdy bychom je měli namnožit, já to v nějaký blízký budoucnosti udělám, <clears throat> ale teď já potřebuju udělat to, že ty koně pošlu pryč, ať mi tady nepřekáže. Vezmu si tady pár štěrků a pár tady e, sendů a my musíme udělat nějakou jakoby hranici toho, jo. E, Send bude na kraji, jakoby, jo. send bude na kraji, což znamená, to je ten krajní, ta krajní jakoby cesta, ale teďkon, počkej, já tady potřebuji, nějaký bloky tady dám, takhle. Tady by to šlo, tady bychom mohli možná ještě o jeden kraj, tady to dáme až sem klidně. Tak, tady je konec cesty. A já jsem to tak jako napočítal si, že by to mělo být nějakých 48 bloků. Jo, nemusí to být úplně přesně, ta cesta je úplně jedno, jak bude veliká nebo nebude, ale mělo by to být nebo aspoň vkrátku k tomu 48 bloků. Já si to tady takhle, nějak na, na takhle na, nakopnu, načrtnu. Jak říkám, nemusí to být přesně jasně, potom ty ten start a cíl totiž musí být, nebo aby to bylo nejpřesnější, tak ho chci mít v jedné rovině. Jo, nechci to mít tak, že obkroužím okruh, protože se mi může stát, že někde v zatáčce prostě se seknu nebo něco takového, nebylo by to přesný a proto ten, uh, to měření bude tady na takovýhle relativně krátký vzdálenosti. Já to jdu teď spočítat, jo. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 40, 41, 41, 41, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, tak tady, aby šlo, je to 48, to na 100% stačí, on ten start bude totiž třeba někde tady a cíl taky bude někde kousek předtím, je to z toho důvodu, abych já s tím koněm si tady v klidu najel a rozjel jsem se jakoby do plný jeho rychlosti, aby to zase nebylo tak, že nějak špatně uleju start nebo něco takového, vím, že to asi tady nejde, nejsem si úplně jistý, jak to funguje, ta dynamika nebo fyzika těch koní, aby mi to neudělalo potom to, že Jo, počkej vlastně, ale já tam budu muset ještě o trošku dál. Aby mi to neudělalo potom to, že ten kuň nějak jako zrychluje. Takže, takže tak no, takže proto, proto chci takovýhle jakoby rozjezd, aby prostě to bylo fakt co nejpřesnější. A já už jsem něco podobného, něco hodně podobného, jsem stavil právě na Grunexu, kde uh, jsem dělal nějaký měřák, ale tady to bude ultra vylepšený a ultra dobrý. A myslím si, že se tenhle ten způsob jako měření osvědčil. A že fakt to potom měří hodně přesně. A uvidíme sválně. Tak, teď bych tady měl mít 15, což znamená, že to mám zbytečně dlouhý. Mám to zbytečně dlouhý, tady to můžu o jednu useknout a mám to krásně teď 48. 48 cestu mám dlouhou. Tak, teď okolo toho vlastně jenom obkroužíme. Takhle, a ta cesta bude 3 tři, tři bloky široká. To se mi jako hodně líbí, že to bude tři bloky široký, přijde mi to takový hezký, že prostorný. A dva bloky jsou málo, takže tři bloky si myslím, že jsou akorát prostě tak. Tady dáme takhle, vlastně tam to bude zahýbat ten kruh potom, ten ovál. A teď přijde ta složitější část a to bude tak trošku zapojení nebo aspoň náčrt toho redstoneu. Já si nejsem jistý úplně, jestli dneska neudělat ovál, jestli dneska neudělat, A ne, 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 uděláme to, uděláme dneska, uděláme dneska celý ten základ. Tady jsem dal zbytečně takhle. Uděláme hlavně tu běžeckou dráhu, ta je nejdůležitější a nejtěžší, a je na ní nejvíc redstonu. Takže tu uděláme jako hlavní. jako první. A zbytek jako stáje a takovýhle věci to doladíme v příštím díle. Takže dneska dáme trošku redstoneů. Jo. Tak, tady máme, já jsem zvyklý z toho kreativu teď ten dvojklik dělat tu dělat to lítání, tak teď si na to budu muset trošku odvyknout. A tady já si úplně nejsem jistý, jak moc široký to je. Si myslím, že to je nějakých 9 bloků. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Je to z toho důvodu, že já tady budu mít Uh, budku, která bude tři široká, ve které budu mít právě zabudovaný tak nějak, dá se říct, měřící systém. A ta chci, aby byla prostě veprostřed. Což znamená, by to bylo takhle, raz, dva, tři, tak tady bude krásně veprostřed, což se mi líbí, což chci. si nejsem jistý, jestli jsem to tam neměl ještě dál, ale myslím si, že ne. Takže tady jakoby pojede potom zpátky ten náš oval. a na tý jakoby druhé straně budu měřit právě nebo budu zkoušet ty skoky. To znamená, já tamhle někde bude start, tady někde bude start, to už bychom si mohli nějak naznačit nějakým inteligentnějším, jsem si nevzal teda, já jsem si nevzal teďkon, uh, nevzal jsem si sto, stony, teda sandstony, to nevadí. dáme to třeba tři bloky od začátku, dáme to třeba tady, tam necháme tři bloky, tady bude jakoby start a cíl bude potom tady zase dáme třeba tři bloky od toho, jo, tohle je, tohle je celkem fuk, prostě chci, aby jsme to v pohodě projeli, takhle dlouhá bude ta měřící plocha, na který vlastně poběží ten kůň, a v podstatě to bude fungovat jednoduše, dáme si sem takhle tripwire hooky, já jsem si nevzal stringy, a já si teda rovnou, ono stejně zapadá slunce, tak já tady ještě, ještě předkopnu něco, tady vlastně bude tripwire hook, na ten bude zapojený, ten dáme přes to string, proběhneme, Uh, spod tohodle, spod tohodle, pojede redstone signál, který může jet vlastně hned, hned jakoby u kraje, nemusím to tady rozkopávat takhle úplně celý. Pojede takhle u kraje pěkně, aby se mi to tady nerušilo. Takhle hned podél té cestičky, tady ho hned klesneme o jednu, ať to jede takhle. Tak pojede, pojede vlastně redstone signál, který uh, se napojí do té flipflopu, a tady z toho potom vyvedeme druhý redstone signál, který tady bude T flip flop. Doufám, že se mi to tady vejde teda. Možná, že ne. Možná, že to tady první postavím ten T flip flop. Než začnu dělat něco dalšího. A ten mi to zase vypne, což znamená, že vlastně mi to udělá takovou jakoby zapne, vypne stopky v podstatě. Konec mi je vypne, začátek mi je zapne. Tak, tady máme takhle přivedený signál teda tím pádem. A já si tady možná první postavím tu budku na to zapínání a vypínání, ale proto potřebuju se teď chvilku vrátit domů, vzít si stringy, vzít si pro jistotu nějaký dřevo březový a vzít si pro jistotu nějaký sandstone. Já budu hned zpátky. Výborně, jsem tady. Já jsem to pravděpodobně zrychlil, přišlo mi to taky vtipný. A mám teda jenom tři stringy, nicméně ono mi to stačí. Já potřebuji tři zapínátka. Tady jedno, tady na konci druhý, a potom takový ten zapínátko, kterým budu jakoby nulovat ten náš, ten náš měřící systém. A teď jdeme na tu nejzajímavější věc asi dnešního dne. A to bude právě ten měřící systém, který já teda doufám, že nějak zvládnu postavit normálně. Vezmu si tady v podstatě všechno, co k máme. A v první řadě musíme postavit tu jakousi budku, která bude tady. Která bude tady. A já teďkon, teďkon chvilku budu muset hodně přemýšlet, jo. Takže teďkon možná můj komentář nebude úplně ideální. Ale chci to mít takhle. Takhle to bude. A vlastně já tady dám takhle naproti sobě dva hopry. To udělá to, to bude vlastně ten měřící systém. Tohle to je celý, jo. <laughs> a já vlastně, když tím koněm tady přijedu, tak tady v tom hopru já si kliknu a podle toho, kolik itemů já v něm budu mít, za tolik často ujel. Protože tady v tom bude, to bude jakoby zásobník na ty věci. Ale já tady teď potřebuju to správně vypínat a zapínat. Což znamená, že na to já potřebuju právě tuhle tu věc. <clears throat> a to jsou klasické torčky. Jedna je tady. A druhá je tady. Může být takhle. Měl jsem to takhle, nebo jsem to neměl takhle? Teď si nejsem úplně jistý, jestli jsem to měl takhle vysoko. Tady jsem to měl určitě přesto a tady nejsem si jistý teď, jak jsem to měl. Možná ne, tady jsem to měl takhle, tady jsem to měl přímo do toho. Ono by to asi nevadilo tady, protože tady vlastně stejně přesto bude taková malinká půdka, takže to necháme takhle. A já bych to nulování, tak když na to tak koukám, bych udělat tady. Nic to nebudeme teďkon řešit. Každopádně, teďkon potřebujeme udělat to, co jsem říkal na začátku, a to je ten T flip flop. T flip flop je taková blbinka, která dělá to, že vlastně z čudlíku udělá páčku. Říkáte si možná, že to je zbytečný, ale ono to zbytečný není. A právě v tomhle případě já tam nemůžu zmačknout páčku a pak se rozběhnout koněm a tady zase zmáčknout páčku a zastavit počítadlo. To je prostě blbost, která by nefungovala a byl by tam hrozný jakoby Prodlevy tím, jak já to zmáčku jak se mi to povede nebo nepovede. Takže já potřebuji, když tam proběhnu, aby ten signál držel. Aby ten signál držel, aby mi to tady prostě vyplo, najížděli jsem itemy. A až sem dojedu, tak aby to zase cvaklo. A tady se mi to vyplo. Aby se mi vyplo najíždění itemu a tím pádem já přesně tady se mi zastaví na počtu, na kterém já chci. Mimochodem, tady ten, tady ten hopr je zatím pořád vypnutý, protože je pod ním právě tady ze spoda. Když si ukážeme, tak tady je ta torčka, kterou právě to potom bude sloužit jako nulování. Takže já doufám, že jsem vám to, já se to vždycky snažím vysvětlit, aby, aby, to bylo k pochopení. Já tady udělám takové jakoby, kolo, takové jakoby kolečko. Jo, tady z toho to jde sem, z toho sem, z a padá to dolů. E, tohle to je v podstatě všechno, to je celý. Do toho stačí takhle mrsknout jeden, ten, jeden blok něčeho, nebo jed, jeden item a už se to vyplo. Jo? A já teď vlastně jenom tady do toho, tady do tohohle frajera, což bychom možná mohli udělat, možná bychom to, já přemýšlím, jestli to neudělat trošku jinak. A ne, neuděláme to trošku jinak, necháme to takhle, tady si to trošku povodkopneme. Tak do tohohle fréra já vlastně jenom potřebuji navíc takhle signál. Jo, takhle do něj navedu signál, dáme to vypínání taky tři bloky, jak jsem říkal předtím, což znamená dáme to tady, dáme to takhle, bude to klasicky ze sandstoneů případně to pře potom předělám. Já vám ukážu teď celý ten měřící systém. Já jsem úplně hrozně těším, až to bude hotový. Teď fakt úplně strašně ze zápalem, ze zápalem uh, to stavím celý a hrozně se těším, až to bude, protože jsem na to tak nějak hrdý, i když je to taková blbost. Tak já to teď vypnu. Já to tím pádem teď se ta drží, ta torčka. A uděláme tady ten signál druhý. Což znamená, já tady takhle vlastně pojedu tím signálem, ale ono to je tady nízko, to se mi nelíbí moc. Tady, v tý, tady se mi to nelíbí, protože tady to potom, tady to musí jít níž. Tady to nesmí být vidět takhle, což znamená, já tady potřebuji takhle klesnout. Relativně. Se mi vůbec nelíbí tohle. Hmm, uh, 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 uh. Tady bude trošku problém v tom. Tady budu teďko nad tím přemýšlím, že tady bude trošku problém. Já nevím, jestli to mám řešit teď, nebo až potom. Takhle by to podle mě mělo fungovat. Ne, tak takhle to nefunguje. OK, a když sem dáme repeater, bude to fungovat. Tak aby to mohlo fungovat, když sem dáme repeater, šup. Zasni se, nezasneš. Do řičky, tak ono to musí přesně do toho. No, takhle, to nevadí, protože tady bude ta budka. Taky uděláme po celou šíři. A tím to bude vyřešený. <coughs> jo, už jsem, to, už jsem to vymyslel. Prostě budka bude po celou šířku tady toho. A nebudeme si to tady komplikovat. Ta budka nebude široká tři, ale bude široká až tady do krajů. Jo, jo, to bude, to bude vončo. To bude vončo. A tady přivedeme signál, hele. Tady to je úplně easy. Já si vlezu na druhou stranu. Zapnu si, zapnu si tady ty, tady ten spouštěč. Tak to. A jedu. Už mi zasne signál, tak tam dám repeater. Vůbec nevadí, že je tady nějaký delay, byť by se to mohlo zdát jako problém, protože ten delay bude stejně tak pro všechny ty koně, což znamená, že ty koně budou mít všechny stejné podmínky a ten prostě, který to zajede v těchto těch podmínkách za nejkratší čas, je prostě pro mě jakoby nejlepší, že jo? Takže tady to dáme a tím pádem teď se to zaslo a to je v podstatě celý, to je v podstatě celý, já to teď jenom zase, zase rozsvítím, ať to je vypnutý, počkej, já tady mám špatně. Jo, jasně, já jsem tě už vím, už vím, já tady mám podržený ten signál, takže proto mi to nejde. Tak já si to vezmu teď a teď by to mělo jít, teď by se to mohlo, ne, tak ještě to proběhnem tady, mohl jsem to proběhnout i na začátku, teď se mi rozsvítí. Dám si sem nějaký itemy, 38 itemů, tady ten je prázdný. a ukážu vám, jak mi to změří a ukážu vám, jak to měří hlavně přesně. Já věřím tomu, že strašně moc lidí ví, že to je totální blbost, že to funguje. První si dáme, dáme si sprint, za kolik to u sprintu. Teď se mi to zapne, Zapne se mi časovač. Vidíte, že torčka je. Počkej. Proč je torčka rozsvícená? Řekněte mi, proč je torčka rozsvícená teďkon. <kly> tak pozor, to je problém. Proč je ta torčka rozsvícená? Tady to jde, ten signál D, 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 a jde až sem. Tak co se děje? Proč se zasla teďkon a předtím ne? <kly> co je tady za problém? Co je tady za problém, sakra? Tak. Teď je zasnutá, teď by se měla rozsvítit, teď se rozsvítí, teď by se měla zasnout, tak já nevím, tak to byl nějaký bug nebo něco takového, nebo jsem to přeskočil, teď se rozsvítí, no tak jasný, tak dobrý, tak teď je rozsvícená, tak počkejte, já to ještě musím znova vynulovat a znova to zapnout, jakože, tak to mi řekněte, proč to, proč to teď nějak, to byl nějaký bug asi, pravděpodobně, tak, good, Každopádně, zkusíme si změřit, za kolik já uběhnu tuhle vzdálenost. Tak pojď, Petro, běžíme. Tak teď musí být zasnutá Torčka. Krásně. Tak to byl nějaký bug asi. tak lepším případě. Tak a teď se rozsvítí. V tu chvíli se mi to stoplo, tím vidíte, tady, tady mám zásobník, ale já sem přejedu, podívám se. Mm, uběhl jsem to za 18, jo? teď já si to vezmu zpátky. Můžu se mít znova. Uvidíte, že to uběhnu za úplně totálně stejný čas pravděpodobně za úplně stejný, maximálně se to hne o jeden blok, jo. Zase se rozběhnu do plný rychlosti, já jsem tam dělal kraviny, tak počkejte, já to zaběhnu úplně rovně. A teď to je zase rozsvícený, tak nechápu, v čem je problém. Tak jo lidi, mám to vyřešený, jsem tak trošku pako, musel jsem tam přidat tak jakože dva, dva repeatry, já vám teď ukážu jenom, jak to měří přesně. Teď jsem tady třikrát probíhal, dal jsem to za 16, tak teď to dáme taky za 16. A tím si potvrdíme to, že to jede fakt úplně přesně, já vám ukážu jenom, kde jsem udělal tu malinkou změnu. Tak doběhnu, tady si vezmu 16 bloků, výborně, děkuji. Můžeme to potom ještě někdy zkusit. A tady byla chyba v tom, že já jsem tady neměl tyhle ty dva, tyhle ty dva repeatry, který vlastně udělají to, že vlastně potom plivne i ten nahoře, protože napájí celý tenhle ten blok, takže v tomhle tom byla chyba. A jinak my teď musíme ještě udělat jednu věc, která bude relativně služitá. A to je jakoby právě nulovač toho. Jo, to je taková jakoby nulovačka, já teda teďkon doufám, že to zvládnu postavit, tady si uděláme takový trošku jako takový podzemí malinko. My jsme tady měli trošku prostoru. A já to zkusím postavit z první dobrý, jo, což znamená, že tady teďkon bude vlastně zase kraj té naší budky, ten bude jako tady, bude na stejný úrovni jako tady. Což znamená, že tady takhle jakože nějak bude taková malá naše technická budka na ty měřáky a takovýhle věci. Teď jsem to zapnul, ale to nevadí, já to zase vypnu. Jo, tady takhle si představte někde nějakou naší budku, která všechno to sková. Tady ty všechny redstone dráty povedou jakoby pod tím. Ale já teďkon chci udělat to, že já tady vyběhnu, tady se podívám, mhm, zaběhnul jsem to za šest a proběhnu tady zpátky a tady bude, tady bude, tady na té úrovni, kde to bude, tady, bude uh, zase tripwire hook tady takhle, na stejné úrovně jako tamto, bude opět další tripfire hook, na který já kliknu, až se na to podívám, a ono se mi to začne nulovat. A mělo by to být nastavení tak, aby se to určitě vynulovalo i na maximální, na maximální dobu, ale aby se to nulovalo co nejrychlejší, jo? to vám potom řeknu ty moje počty. Nicméně, já teda tady z toho fréra potřebuji vytáhnout signál sem. Potom potřebuji vzít ještě signál tady. To vám potom vysvětlím, proč. A sem vrátím takhle ten písek, který mi to teda rozdělí, doufám, ten signál. Tak. Vítečně. Počkej, mám to dobře. Já bych to měl posunout ještě o jeden dál. Bych to měl tady to posunout ještě o jeden dál. To posuneme ještě o jeden dál, aby mi to sedlo krásně. Já chci, aby mi to všechno sedlo krásně, takže tady to posuneme ještě o jeden dál, takhle. Bude to tady. Tady na té úrovni. Tak já si sem dám vás dva takhle, dám si sem i štěrk. Plácnu sem tohle, sem plácnu takhle. Tohle, tak to by se mi líbilo. Tak to, teď to bude docela složitý a teď to bude takový obvod, který není moc známý, který se mi hrozně líbí. A tady takhle bude vlastně ten, zase ten redstone vezmeme ještě sem. Tak dáme ho sem, tebe dáme pryč, tebe dáme taky pryč a tady bude vlastně takhle repeater. Si potom vysvětlíme, co to dělá. A tady dáme zpátky ten blok, ten mi to jako oddělí, tyhle ty bloky. Tak a teď já se musím hodně soustředit, jo, lidi. Teď já se musím hodně soustředit. Tady z kraje bude torčka. Tady z kraje bude torčka. Tady do toho povede podle mě zapnutý ten. A Tady bude blok. Na který půjdou takhle, na který půjde takhle. Říkám to dobře, nebo to říkám úplně blbě. Teď si nejsem úplně jistý. Teď si nejsem úplně jistý, jestli to dělám dobře, ale zkusíme to. Mělo by to dělat to, že vlastně je to takový jako jakýsi časovač. Tady dáme takhle vývod, šup. Tady je vývod, máme vývod, jo, ven. Když já tady přeběhnu, tak ono by se to mělo na určitou chvíli pustit. Zkusíme to, 41. Mělo by se to na určitou chvíli jako zaseknout. A teď by to mělo držet, do té doby, než to přejede sem, já to tady zkrátím, že to přejede sem, ale než se to zase vrátí, tak to pořád bude ten signál držet napnutý. A až potom se to zasne. Funguje to dobře, funguje to dobře. Je to dobrý? Tak, vidíte to, super. To je přesně to, co jsem chtěl, jinak mám odměřeno, že 10, 10 maximálně 11 těch gravelů úplně stačí, protože on tam bude ještě takový trošku delay, malinký, a mně v podstatě stačí jenom udělat to, že já tady teď napojím, napojím tady to a máme vlastně hotovo, jo. Tady ten obvod se na něj můžete podívat, e, funguje to na tom principu, že to vlastně přidrží po tu dobu, než se to projede, tak to přidrží ty, e, ty bloky, jakoby, já vám to ukážu ještě jednou, když to teďko kliknu, tak ono to jakoby zapne tenhle ten signál a díky tomuhle, díky tady tomu jakoby nepustí, tady jde do okruhu a nepustí ho to po tu dobu, dokud už se to vrací, teď už se to vyplo. Já to ukážu ještě jednou. Já ho znova zapnu a teď se mi zapne tady ten repeater a drží to po tu dobu, dokud je tady blok. Jakmile vyjede, tak se to zasne a tím pádem se to může začít vracet. Zase je to klasika a do té doby, dokud tady jsou bloky, tak to bere. Vlastně není na tom nic, nic složitýho, ale funguje to úplně nádherně a v podstatě nám to vždycky vynuluje krásně to naše počítadlo. Já to teda tady zatím nechám takhle vošklivě. A vidíte, že teď je to vynulovaný, protože nám to vlastně inver invertuje tu torčku tady pod tím, tím pádem se nám vrátí všechny vlastně ty itemy sem. Jinak, zase mám spočítáno, že úplně na pohodu stačí 20 bloků. Můžeme sem dát pro jistotu 22. Je to přesně dvojnásobek toho, co máme tady, protože tady to bude trvat jakoby dvojnásobek, takže dohromady 22. A je to úplně minimální doba na to, kdy se to, kdy se to, uh, huh, kdy se to vynuluje. Další věc, co chci udělat, nebo co jsem udělal a co mi přijde fakt jako super, je taková blbůstka, což je tady odbočka, kterou, která se mi hodně líbí a která je hodně důležitá, ačkoliv se důležitá nezdá, tak tu si ještě dneska postejme a tím pádem máme vlastně celý redstone zapojení hotový. A tahle ta odbočka nám udělá velmi jednoduše to, že nám to na začátku bude signalizovat, že už je to vynulovaný, kdyby náhodou, nevím co, kdyby jsme tam byli rychle, tak aby jsme viděli, OK, už to zaslo, už je to vynulovaný, můžeme dát znova, můžeme jít znova a budeme vědět, že vlastně uh, nepřejíždíme, nebo že se nám to nesčítá blbě, to. to si dám třeba tady někam sem, tady si můžu dát nějaký právě, co jsem chtěl, tak si sem dám jednu redstone lampu, Tady nějaký bordel si uklidím, vezmu si jednu tu redstone lampu. Tu si sem dám jako signalizátor toho, že uh, ta se rozsvítí, až když to bude připravený, jakoby až když budu moct, jo, až když to budu moct zapnout, tak se mi tady rozsvítí redstone lampa, takže já to udělám takhle, tady dám invertovaný signál, teď vím, že, že, že jakoby teď je přesně ta chvíle, kdy ono už je to zasnutý, takže já chci teď aby svítila. Dám si sem takhle lampičku, tebe si sem vrátím, chlapče. Počkejte, si sem ještě nevrátím. Jo, vrátím. Tak a do tohohle bloku přivedeme vlastně signál úplně jednoduše, jo. Mně nestačí, koukám repeatry. Takže já si budu muset pro repeatry. Och jo, och ich jo. Ale no, to uděláme rychle. Výborně, máme to hotový. já už jsem tady jenom naflákal ty repeatry, udělal jsem tam odbočku, já vám teďka ukážu jenom v praxi, jak to funguje. Tady mám připravený jednoho koníka, na který ho nasednu. Zkusíme ho změřit taky rychle Standardně si můžu rozběhnout odkaďkoliv chci, prostě potřeba, aby měl plnou rychlost. Tak běžím, měří se mi čas. Doběhnu na konec, bude to mít nějakých 7-8 odhadem. 10 jo, tak to se škámo pomalej. A já vlastně proběhnu tudy. A teď se nuluje. Teď se nuluje, teď já vím, že se nuluje, tady mám zaslej. Zaslej ten, vím, že nemůžu běžet, ještě není vynulováno. A až se rozsvítí, tak to znamená, že můžu běžet. Rozsvítilo se, můžu běžet. Mám to vynulovaný a pokud to tam bylo vynulovaný správně, což si nejsem jistý, jak by to mělo být zase 10. Tak je to zase 10. Zase proběhnu, ono se mi to vynuluje. Jo, kdyby náhodou přesednu na jiného koně, ono to stačí, ale snažím se co nejrychleji štunulovat, aby to bylo. Zase počkám, ještě ho změříme jednou. Vidíte, že je to fakt přesný, můžu běžet, je to vynulovaný. Vůbec nemusím se sedat s koně, krásně hned vidím, co a jak. Doběhnu, podívám se, je to 10. Je to fakt mega přesný tohle. Myslím si, že kdybychom zkusili tady ještě jiného koně, že nám zase zaběhne trošku jinak, ale to já dneska nebudu už pokoušet. Uh, to je ono, to je celý redstone tady, funguje úplně ultimátně dobře, e, tady po té cestě zpátky vlastně, tak potom tady budou jenom ty překážkové dráhy, ty uděláme příště, tady prostě zkusíme dva, tři a podle toho si ty koně krásně jakoby rozsortujeme, jo, tady takhle to bude, tuším, že vyskočí až 5 bloků a tady jednoduše takhle vlastně budeme hledat toho nejlepšího koně, takže, takže tak, e, někde pravděpodobně tady na kraji uděláme nějaký stáje, to ještě promyslím, ale příště dokončíme, dodizajnujeme, <coughs> pravděpodobně množíme nějaký koně a prostě to tady celý takhle doděláme. Já doufám, že se vám dnešní díl líbil, pokud ano, dejte like. Budu za to moc rád a budu se těšit v příštím let's play ze hry Minecraft. Ahoj!